2 kolečka pro vítězku. Takže Gabriela Slavíková, Vanessa Maj, jezdecký klub Flamengo Sloupno. Samozřejmě gratulujeme celé stáji. Jeskyně Gabriela Slavíková, Vanessa Maj, jezdecký klub Flamengo Sloupno. Dále Eliška Upravová, Jana Jejková, Petr Miška, Roman Falta a ještě jednou Petr Miška. A solo pro vítězku Gabrielu Slavíkovou. Pozor, ještě jedno kolo. Takže vítězka stříbrné postavy za Polesák